Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. Máme tu další crowdfundingovou středu, i když na ní padl den dovolené. Na úvod jako obvykle, díky vám všem, kteří se díváte, komentujete, lajkujete a máte hozený odběr. Obzvláště pak díky svým patronům, kteří se mě rozhodli podpořit i finančně. Z hlediska crowdfundingových novinek. Během týdne až 14 dnů bude spuštěn Pledge Manager na Marvel Zombies do Zombicide Games. Kampaň na hru Hydro Racers byla kvůli nedostatečnému financování zrušena. A kurzy měn se vůbec nevyvíjí dobře, což je pro nás, jakožto pro Čechy, kteří nepoužíváme eura, poměrně nepříjemné. A to by bylo na úvod vše, tak jdeme na to. A jdeme na končící. Je jí hromada a přesto zkusím nově přidat hodnocení kampaně z hlediska 5 aspektů. Jednička je nejhorší a 5 nejlepší. Opět budu rád za zpětnou vazbu, neboť bez ní to opravdu nemá cenu. Hlavně v rámci toho, jestli jsou pro vás právě tyto aspekty zajímavé, nebo zdali byste některé z nich vyhodili a doplnili místo nich jiné. Screeny kampaní jsou z neděle 24.4. Blade Rondo. Více v díle z 13.4. For Nordwood. Podrobněji též v rámci středy ze 13.4. Fortress of Terenor. Nezmiňoval jsem. Jedná se ale o docela zajímavé, komplexnější dobrodružné roll and write v print and play verzi. Cenu má asi jen vyšší pleč obsahující stretch goals za necelých 200 korun. The Quest Kids Big Bets of Tolk's Cave. Více v díle ze 6.4. Aldera. Podrobněji taktéž 6.4. Legacy of Trax The Awakening. Zmiňoval jsem 6.4. Paradox Initiative. Více v díle ze 13.4. Escape from Stalingrad Z. Zmiňoval jsem taktéž 13.4. Fujiyama a Ajisai. Podrobněji v rámci středy ze 6.4. Don't Let It Die. Více v díle z 13.4. Tak co vy na to? Rozhodně to ušetří stopáž videa. Můj čas už úplně ne, ale ani ho to o tolik nepřidá. A teď kampaně spuštěné. Wayfarers of the South Tigris. Strategická hra, zahajující po Západním království a Severním moři další sérii her od Garfield Games. Dle sekce jazykových lokalizací bychom se měli dočkat hry v budoucnu v češtině a sázel bych na vydavatelství Tlama Games. Dějově se nacházíme v 9. století po Kristu a hráči se vydají z Bagdádu do okolních zemí. Během herní partie budete spravovat své karavany, pracovníky a vybavení. Své poznatky a objevy budete reportovat v Domě moudrosti. Z hlediska herních mechanik dostáváme mix worker placementu a dice placementu spolu s table buildingem. Nový má být také interakční systém vlivu, který je založen na umisťování hráčských žetonů na karty a následné placení poplatku za jejich využití ostatními. Poštovné EU friendly a cenově jsme na 1400 korunách základů a o 200 víc dáme za kovové mince. Pozor na to, že po kampani nebude Pledge Manager a je potřeba zadat výslednou částku už nyní na Kickstarteru. Anunnaki Dawn of the Gods. Euroidní 4X hra, ve které budete rozvíjet mimozemskou civilizaci napříč starověkými městy. Čeká vás stavba měst, získávání následovníků, svolávání božských sil, průzkum, rozvoj technologií, plnění úkolů a střety s protihráči. Prostě vše, co by 4X hra měla mít. Stretch goals přidávají další obsah. Poštovné je EU friendly a za základ zaplatíte 3000 korun. Mythic Pledge, obsahující Kickstarter Exclusive obsah ve formě rozšíření s novými frakcemi a mýtickými bytostmi, kampaňovým módem, scénáři, deluxe krystaly a některými stretch goals plus big boxu, stojí už dokonce 5300 korun. Což rozhodně není málo. Ale za zmínku stojí, že díky jednodolarovému pledži se dostanete do Pledge Manageru, kde je možné pořídit deluxe obsah k dalším hrám vydavatele. Co jsou například Baráž, Golem, Lorenzo il Magnifico či Newton. Waste Knights Beyond the Horizon Expansion. Rozšíření pro post a po hru, která ve své druhé edici vyšla v loňském roce od polského vydavatelství Galacta. Velký důraz je kladen na rozvoj hráčských postav a nastolení atmosféry skrze knihu příběhů, která je enormní.
Podobně jako třeba v This War of Mine. Pravidla jsou přístupná, scénáře poutavé, jen trochu pokulhávají dle hodnocení zahraničních recenzentů kostkové jednokolové souboje. Nové rozšíření přinese hráči do ostrovního světa Tasmánie, Nového Zélandu a Šalamounových ostrovů, což je nedaleko post-apo Austrálie, kde se odehrává hra základní. Novou mechanikou je dehydratace a proti sobě stojí klany mořeplavců a suchozemců. Stretch goals přidávají další obsah. Poštovné EU friendly a cenově jsme na 18 korunách za rozšíření a něco málo přes 5000 za nové rozšíření, základní hru, první původní rozšíření a Kickstarter obsah z předchozí kampaně. G.I. Joe Mission Critical. Kooperativní hra s miniaturami, kde se v roli týmu G.I. Joe zhostíte obrany světa před zlem. V každém kole přicházejí do hry noví nepřátelé a hráči musí reagovat a zavčasu je potlačit. Boj probíhá na kruhovém plánu s 5 lokacemi a hlavní hybnou silou jsou akční karty. Nějak v tom nevidím nic moc extra. Poštovné je EU-friendly plus DPH a za základ dáte 3200 korun. All-in s rozšířením a kostkami navíc stojí přibližně 4700. True Ice and Snow. Hra o objevování, průzkumu a přežití na drsném severním cípu Kanady, obývaném Inuity. Z hlediska mechanik se využívá především worker placement. Hra má spoustu tvarovaných meeplů a herní modulární plán spolu s použitou grafikou na kartách vypadají opravdu hezky. Celkově působí vše tematicky a výhodou je určitě jazyková nezávislost, až tedy na pravidla. Stretch goals přidali solo mod a další obsah, plus potisk již zmiňovaných meeplů. Poštovné je EU friendly, ale cenami vzhledem k globální situaci moc nesedí. Každopádně, celkově si dostaneme na necelých 1500 korun za základní hru a asi 2200 za hru s rozšířením, které je založeno na inuitských mýtech. Dražší pleč pak obsahuje deluxifikace nebo pohlednice či kapitánský zápisník. Kdybych neměl podpořenou hru Ice, tak bych dal Through Ice and Snow Shell. Díky zmiňované jazykové nezávislosti by se ale mohlo klidně stát, že v budoucnu se hra objeví i u nás. Flip Town. Strategické flip and write využívající pokrové karty zasazené na divoký západ. Váš tah se stává v tažení 3 karet. Jednu využijete pro její barvu, další pro její hodnotu a třetí je takzvaná pokrová a slouží ke sbírání sad. Kolo sestává z 5 tahů. Dle zvolené barvy a hodnoty navštěvujete tematicky laděné lokace na vaší desce a snažíte se získat co nejvíce hvězdiček. Poměrně zajímavě vypadá i solo varianta, kde hrajete proti jednomu z botů se speciální schopností, což je rozhodně lepší, než se snažit jen porazit své vlastní skóre. Poštovné bohužel není EU friendly, ale je možné pořídit print and play verzi za nějakých 120 korun. Jinak jsme skoro na 13 korunách plus poplatky za celní řízení. Cytres. Cyberpunkový resource management spojený s lehkým worker placementem a area kontrolem. A ještě doplnění rozvojem příběhu vaší hráčské postavy. To by vlastně znělo fajn, ale nevypadá to tak. Kartonová ohyznost ve stylu stromu z divu kraje a plastové věže, které budou mít dost možná tendenci padat, mě prostě odrazují. Tím ale netvrdím, že to bude špatná hra. Nemám kapacitu studovat pravidla a koukat na Let's Plays. Poštovné je EU friendly plus DPH a cenově jsme na 2200 korunách za základ a přibližně 3300 korunách za pack s dalšími postavami, misemi a menšími kartami frakcí. The Great Wall Reprint. Jak název napovídá, jedná se o dotisk monstrózního worker placementu od Awaken Realms. Upravena budou pravidla a je možnost pořídit upgrade pack za 6 euro včetně poštovného. Verzi s meeply v kampani nepodpoříte, jen tu figurkovou. Poštovné je EU friendly a cenově jsme na 3,5 tisíci korunách za základ a 5,5 tisíci korunách za gameplay all-in. O hře povídali skoro hodinu kluci z Jubcastu v díle 522. Uprising Titans of the First Age. Dotisk a rozšíření pro kooperativní 4X fantasy hru. Minule jsem zmiňoval, že na první pohled hra nevypadá rozložená nejlépe. To sice pořád platí, ale investoval jsem čas a kouknul jsem na Let's Play. A ono je to prostě funkční a tedy za mě odpustitelné. Barevná plastová standee se lehce rozlišují a mají poutavé ilustrace.
Zobrazení typu bojové kostky pomáhá k vyhodnocení střetu a velikost herního plánu je tak akorát. Množství asymetrických hrdinů a hratelných frakcí zajišťuje neuvěřitelnou znovuhratelnost a pravidla nejsou zas tak náročná. Proti hráčům stojí frakce chaosu a císařství a rozhodující jsou vítězné body. Zajímavé je, že zmiňovaná AI jdou i proti sobě navzájem. Nechybí ani rozvoj frakce skrze karty dovedností. Rozšíření přináší nové frakce, nepřátele a mapová pole. Stretch Goals fungovaly již před kampaní v závislosti na počtu podporovatelů, což je další zajímavá vychytávka GameFoundu. V průběhu kampaně se jedná o postupné odhalování obsahu. Poštovné je EU friendly plus DPH a cenově jsme na 2200 korunách za rozšíření, 3300 korunách za základ a necelých 6400 korunách za Hero Pledge, obsahující základní hru a původní i nové rozšíření. Ano, je to hodně, ale toho obsahu taky. No a příští týden startuje na GameFoundu konečně kampaň na rozšíření a dotisk Eutie Torment of Resurrection. A můžeme ním zrovna začít. Jinak je toho vlastně docela málo a uvidíme, co se objeví nad rámec oznámených kampaní. Eutia Torment of Resurrection and Fierce Powers. Těžko říct, jestli se mezi vámi najde někdo, kdo by neznal legendy země Eutie, či podstatně revidované vydání Eutia Torment of Resurrection, které na Kickstarteru vybralo skoro $500,000, což je pro české autory krásný úspěch. Jedná se o strategické RPG s otevřeným světem, ve kterém nechybí vývoj vašeho hrdiny, modulární herní plán, široké spektrum monster a hned několik scénářů. V základu je hra kompetitivní, ale Torment of Resurrection představilo solidní solo režim a průměrný kooperativní, což se má ovšem v rámci nového rozšíření změnit. Na YouTube kanále Jubcast je skoro 3hodinové povídání o hře ze soboty, krom tedy, že v názvu zmíněného rozšíření Fierce Powers zde bude také jedno menší, určené právě pro solo a kooperativní mod s fanoušky odhlasovaným názvem Crawling Shadows. The Flood. Euroidní Dice and Resource Management, okořeněný kartami událostí. Cílem je tak trochu nečekaně postavit archu dříve, než přijde potopa. K tomu musíte vybudovat síť chýší a tábořišť a získat potřebné zdroje. Samotný cover krabice vypadá dle mého velmi dobře, ale hra jako taková je na první pohled poměrně chaotická. Keresis. Mám dojem, že tohle je už třetí termín spuštění. Mechanikami se jedná o směs průzkumu, resource managementu a kontroly území. Tematicky povedete svůj kmen ve snaze ovládnout základní elementy dříve než vaši protihráči. A to by bylo vše. Pokud narazíte na nějakou zajímavou kampaň, dejte vědět do zpráv na sociálních sítí nebo do mailu, abych ji mohl do příště zpracovat. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám obsah líbil, dejte like. A chcete-li kanál podpořit, klikněte na odebírat. Komentář samozřejmě taky potěší. Tak díky a zase příště.